Krásný dobrý den, vážení přátelé. Dnes jsme se rozhodli, že vám povíme něco z lidové moudrosti a také z historie esenciálních olejů, které byly doporučovány na nachlazení a také případně na chřipku anebo na podporu imunity. A budeme si o tom povídat s majitelem firmy Bévic Jiřím Černotou. Krásný dobrý den, ahoj, vítám tě tady v našem povídání. Ahoj, zdravím všechny. Takže jsme se rozhodli, že budeme předávat moudrost o tady těchto podpůrných prostředcích. Esenciální oleje všichni milují už proto, že rádi k ním čichají. A já si myslím, že náš nos, to je docela velký kouzelník, který nelze ošálit, co nám voní, to nám voní, co nám nevoní, to nám nevoní. Takže jaké by si doporučil esenciální oleje dle lidové moudrosti na tyto podzimní nešvary našeho zdraví? Do jisté míry téměř všechny oleje mají určité antivirové, antibakteriální funkce, takže z jednoho hlediska se nemusíme moc trápit s výběrem a šáhneme to, co máme, na to, co máme po ruce, ale pokud bychom chtěli trošku rozlišovat a být účinní a hodně silní, tak jednak můžeme šáhnout po jednodruhových anebo po směsech. Co se týče těch jednodruhových, tak jeden z nejznámějších olejíčků je vlastně tea tree, ten mimochodem každý voják australské armády má u sebe v uniformě tea tree, takže ten je možno používat. Jenom buďte opatrní, pokud máte doma kočičky, kočky, tak tam bych radši zvolil jiný olej, protože oni ho dobře nemetabolizujou. Tymián, silný olej a úplně možná z těch nejsilnějších, kdy někteří známí lidé ho nosí pořád u sebe, tak je to oregano. Oregano prostě má největší sílu z hlediska antivirového, antibakteriálního, ale já mám rád prostě směsi, protože i doktor Želinský, jeden z nejlepších aromaterapeutů na světě, říká, když se ty oleje míchají, tak ta energie potom letí přes střechu doslova. Takže tady mám několik doporučení. Jednak breath, jako dech v překladu. To je vlastně podpora celého dýchacího aparátu a našeho dechu. Potom směs, kterou jsem udělal vlastně právě z těch nejsilnějších esenciálních olejů a nazval jsem ho Protect. A vlastně loni, jak začal ten COVID a tady tyto věci, tak je to i náš bestseller. Ten obsahuje oregano, právě i ten tymián z kořici a další eukalyptus, jich víc než 10 v té směsi. A poslední dvojičku, kterou bych doporučil, právě zmínila si ten imunitní systém, protože když ten je v pořádku, tak jsme zdraví, když není v pořádku, tak jsme nemocní. Tak dvojička Cold Dead a Miracle. Cold Dead jako colon detoxication, detoxikace našich střev, protože ve střevech máme 70-80% našeho imunitního systému. A ve střevech se taky tvoří naše nálada. Takže jakmile to funguje ve střevech, tak celkově se zvedá síla našeho organismu. A druhý bych řekl, to je ten Miracle. Miracle, ten má více funkcí, jednak působí proti překyselení. Máme to mnohonásobně ověřeno. A druhá věc, obsahuje i citrusy, esenciální oleje. A ty taky můžou u mnoha lidí podporovat dobrou náladu. A vlastně, jestliže se dokážeme naladit na nějakou pozitivní vlnu a na harmonickou frekvenci, tak samozřejmě to je plus, protože jestliže někdo je v depresích, má nějaké obavy, starosti, tak to snižuje náš imunitní systém, sílu toho imunitního systému. Takže toto by byly moje tipy teďkom na toto počasí. Super, a co Bodyguard? Ano, děkuji za připomenutí. Tak to jsou naše bestsellery. Vedle toho Protectu, vedle je Bodyguard, který jsme sestavili vlastně na základě historických pramenů, který se používal už ve středověku a chránil ty námořníky, kteří ztroskotali a přistáli u francouzských břehů i proti moru dokonce. Takže ano, to jsou dvě super směsi Protect a Bodyguard, které by možná neměly chybět žádné domácnosti.
Senzační, já teda sebou nosím ten Miracle a mám ho sebou pořád, Miracle nebo Miracle, a ten čichám k němu neustále, například jsem tuhle jela ve vlaku a vlastně jsem si ho vzala sebou do toho vlaku a tam prostě jsem si čichala, abych prostě si udělala krásnou vibraci a nádherně i to harmonizovalo celou tu akci, protože jsem rychle jela tam a zase zpátky, abych něco vyzvedla a bylo to moc fajn a zpříjemní to cestu a takový ten krásný zážitek. Tak to je perfektní a ještě nám řekni, v čem jsou esenciální oleje, které vyrábí Bévit, tak skvělé. A vlastně v čem je ten benefit a jaký je rozdíl oproti jiným firmám? Tak my se zaměřujeme na tu nejvyšší terapeutickou kvalitu. Jo, souvisí to i s tím, že jsme si tady otevřeli v Ostravě špičkovou laboratoř, když jsme ji vybavovali tím vybavením, těmi přístroji, co tady máme, tak ta dodavatelská firma nám řekla, že nejbližší podobné zařízení, hmotnostní spektrometr a plynový chromatograf v této kvalitě, tady tuto sestavu mají na univerzitě v Mnichově a tam ještě ale neanalyzují esenciální olej, ale používají to zařízení na něco jiného. Takže protože na trhu koupíme nejrůznější esenciální oleje a mnozí odborníci odhadují, a tady se líší, někdo říká 75%, ale někteří, že i 99% olejů, co jsou na trhu, jsou buď částečně nebo úplně syntetické. A ty syntetické sice mohou vonět, někdo z nich může mít i radost, ale naše buňky poznají, že to není vončo a vlastně není tam žádný ten harmonizující účinek a naopak mohou nám škodit. Takže my se zabýváme těmi nejčistšími, z hlediska té čistoty dokonce někteří lidé je můžou používat i vnitřně, ale to tady bych řekl, to vyžaduje určité znalosti a to je alfa omega, ta kvalita se nedá prostě ničím nahradit, buď tam je, nebo není. Taky samozřejmě jsou ty vaše olejíčky dělané s láskou a v České republice je to krásný, že podporujeme i ten místní trh. A ještě nám řekni, jak je teda používat, asi zřejmě nejlépe skrze ty difúzéry. Zásada číslo jedna je nikomu neublížit, takže vlastně musíme jenom respektovat, že ty oleje sami o sobě jsou silným koncentrátem, takže pokud někdo začíná, tak měl by na to pomalinku dobrý je difuzér, vzít, dát si do toho difuzéru 3 deci vody, 5 kapek a vlastně takhle se seznamovat s těmi oleji a nechat je působit na naše tělo, na naši mysl. A dobrá metoda je dát si dvě kapky do dlaně, aktivovat ten esenciální olej a udělat si takovou minutovou meditaci, minutovou pauzičku a odevzdat se, nechat na sebe působit tady ty nádherné vůně. To samé můžeme udělat na ploskách nohou, kápnout si na plosky nohou po 2 kapky, udělat si takovou mikromasáž, protože jak na rukou, tak na nohách máme vlastně všechny ty reflexní zóny, takže můžeme propojit 2 věci najednou, že nechat působit na sebe ty esence, ty silice a zároveň aktivovat ty reflexní zóny. Já myslím, že je docela dobrý připomenout, že vlastně všechny tyhle ty potřeby jsou i na vašem e-shopu, že například tam máte i oleje, které se dají použít vlastně k výrobě i masážního oleje. A to jsem teďka zrovna viděla senzační e-mail, který jste mi posílali, že jak si vyrobit ten masážní olej, což je bezvadná věc, na to se chystám. Takže já ti takhle převelice děkuju a určitě diváky pozvu ještě ke sledování dalšího videa, a to je o velmi vzácné nové substanci totálním anti-aging. Je to vlastně molekula C60 a také už jsme natočili skvělé video o lněném oleji a o dalších olejích, které nám mohou pomoct. Takže děkuju a přeju krásný den do Bévitu. Krásný den, ahoj.